U nového dílu podcastu vás vítá Šárka Bednářová. O barokní hudbě se říká, že je v ní řád, harmonie, jasná myšlenka a žádná destrukce. O tom ví své i český historik, flétnista a hudební vědec, který se v Národním památkovém ústavu historií zabývá. Lukáš Michal Vytlačil, můj dnešní host. Vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste vystudoval konzervatoř v Teplicích, hru na příčnou a zobcovou flétnu. A flétna u mne vždycky vyvolává asociace na nějakou terapeutickou pomůcku, která má zlepšit dýchání a dýchací potíže u dětí. Svého času to hodně propagoval profesor Žilka s velkým úspěchem. Předpokládám ale, že vy jste si nevybral flétnu ze zdravotních důvodů. Jaká byla ta vaše cesta k flétně? Moje cesta k flétně byla prozaicky jednoduchá, když se teď nad tím tak zamýšlím. Rodiče mě, když jsem šel do základní školy, přihlásili do hudební školy na zobcovou flétnu. Mým prvním učitelem byl trumpetista Vladimír Beneš, vynikající hudebník, který, protože byl trumpetista, tak si přál, abychom přešli co nejdříve na trubku. A protože já jsem na trubku přejít nechtěl, tak on udělal pedagogicky jednu naprosto fantastickou věc, a to, že domluvil, že my, kdo jsme nechtěli přejít na tu trubku, tak jsme mohli vlastně přejít k někomu jinému, kdo nás vedl v té flétně dál. Dá se říct, že už mě ta flétna tak nějak zůstala. Čili tu flétnu vám určili rodiče? To jste si nevybral sám? Ono to bylo vlastně dost obvyklé, že se s obcovou flétnou začínalo. Dnes už to není až zas tak pravidlem, ale v 90. letech byla zobcová flétna klasickým startovním nástrojem. Vy se specializujete jako hráč na barokní příčnou flétnu. Jste uměleckým vedoucím souboru Ensemble Špork a vystupujete s dalšími soubory. Co vás na té barokní hudbě tolik přitahuje? Možná taková kombinace, je to těžká otázka, protože hudba je hodně emoční umění a je o barvách a o čase. Ale možná ta práce s časem, ta vyváženost emocí a toho řádu, možná nějaká možnost nahlédnout do světa, který už není. Ta hudba vlastně má tu možnost nám zprostředkovat něco z těch minulých dob, zastavit se, dostat se do jiného časoprostoru. Co mě na tom baví, je i věc poznávat myšlení těch autorů. To je vlastně fascinující svět, kdy se dostáváte do myšlení těch skladatelů a hudebníků, jakým způsobem oni mohli s tím repertoárem pracovat, jak ten repertoár fungoval v prostředí, kde se hrál například. A to nejenom čistě fyzicky, prostorově, ty kostely, paláce, plenér, ale i třeba sociálně. Který říkáte, že vás zajímá i to prostředí těch barokních autorů, který z těch barokních autorů je vám nejbližší? Ono se nabízí, teda pro mě, kdyby mi někdo řekl barokní hudba, tak mi automaticky naskočí Bach. Je to tak většinou u těch nás Čechů, nebo jak to vnímáte vy? Abych vám pravdu řekl, asi nejsem schopen říct nějakého top autora, který by byl takovým pilířem a kolem něj dlouho nic, protože v drtivé většině případů mám opravdu rád tu hudbu, kterou zrovna dělám. To je prostě hudba barokní. A jestli je to italské rané baroko, třeba Dario Castello, jestli je to Johann Sebastian Bach, Jan Dismas Zelenka, kterého hráváme s Adamem Viktorou z Ensemble Inegal, nebo jestli to jsou francouzští hudebníci, což je taky okruh hudby, který je mi velice blízký dlouhodobě, Jacques-Martin Otteter, Michel Delabarre a další skladatelé, kde ta flétna byla repertoárově velmi silným a oblíbeným nástrojem. Myslím si, že to vlastně patří i k profesionalitě, aby člověk dělal rád tu hudbu, kterou dělá, protože pokud ji máte ráda a jdete do ní naplno, tak vlastně nehraje roli, jestli hrajete špičkovou hudbu Johanna Sebastiana Bacha, nebo jestli hrajete hudbu, která je, teď to myslím v tom dobrém slova smyslu, průměrem. Takový ten dobrý průměr provozní, který se tehdy hrál velice často. No dobře, ale rozluštit pravidla hry stará 300 nebo 400 let musí být dost obtížné. Pomáhají v tom teda konkrétně vám nějaké archívy, literatura? Máme v tomhle tom několik nápomocných věcí. Tím prvním jsou dobové nástroje, nebo respektive jejich kopie. Většina z nás hraje na kopie dobových nástrojů, protože ty originály jsou jednak vzácné, jednak u některých nástrojů se jich dochovalo velice málo. Čili my máme mezi sebou rozšířené kopie, které zejména v těch dechových nástrojích jich musíte mít několik. Ideální by bylo vlastně, kdyby člověk na ten geografický okruh a na ty konkrétní styly měl zvláštní nástroje, to je samozřejmě finančně
náročné, nicméně máme nástroje na pozdní baroko, na klasicismus, v těch zobcových flétnách máte jiné nástroje minimálně na pozdní baroko, na rané baroko, protože ten způsob vrtání, čili i tvorby zvuku a intonace velmi často je velmi odlišný. A ten nástroj vám určuje nějaké zvukové a intonační možnosti. Určuje vám i nějaké možnosti ornamentace, například třeba které trilky znějí dobře. Potom máme traktáty, pojednání o hudbě, což je velice nápomocná věc, protože řada těch traktátů je opravdu prakticky zaměřených. Já jsem zmiňoval před chvílí jméno Jacquese Otetera, který je autorem traktátu Zásady hry na příčnou flétnu, zobcovou flétnu a hoboj. A on tam popisuje v několika kapitolách velice hodnotným způsobem, jak třeba artikulovat fráze. Takže pro francouzskou hudbu přelomu 17. a 18. století je ten Oteterův text naprosto ústřední, co se týká artikulace a co se týká tvorby ozdob. A pro každý z nástrojů nebo pro většinu nástrojů máme řadu takto cených textů. Některé jsou stručné, jako třeba ten Oteter, což je učebnice pro samouky, ale máme tam učebnici třeba Johana Joachima Kvance, Pokus o návod, jak hrát na příčnou flétnu, což je kniha, která pro neznalého člověka může mást tím názvem, protože se jedná o velké pojednání, kde on se zdaleka nezabývá jenom flétnou, ale zabývá se třeba i smyčcovými a dalšími nástroji. A je tam třeba taková kouzelná věta, kterou rád u toho Kvance připomínám. Když začíná kapitolu o kontrabasu, zvlášť se to jmenuje, tak tam říká, že kontrabas nemá pražce, ale bylo by lepší, kdyby je měl. Čímž naznačuje, že hra na kontrabas má svoje intonační úskalí a vyžaduje to zběhlého hráče, že když někdo není dostatečně zběhlý na ten kontrabas, tak může mít intonační problémy. A z těch traktátů vy se dozvíte, jak artikulovat smyčcaři, jak třeba smykovat. To vám vlastně velice výrazně pomůže v tom, jak číst ten zápis. U flétny je to s tou intonací jak? To je dobrá otázka, taková otázka na tělo. Jsou různé typy nástrojů, z největší části je to vždycky o hráči. Musíte mít dobrou techniku, musíte být dobře rozehraná, abyste ten nástroj zvládala uladit. A musíte být to hodně samozřejmě asi mnoho náslechů asi za sebou mít, interpretů špičkových, kteří tu barokní hudbu umějí zvládat. Je vaším vzorem nějaký takový interpret, kterého rád posloucháte? Já nejdřív odpovím na tu první otázku. Myslím si, že to primárně není o náslechu, nebo jsem si tím jist, že to není o tom naslouchat hodně, ale je to o tom mít jednak dobrou hráčskou techniku, zejména dechovou a nátiskovou pro tu intonaci. Mít samozřejmě dobře postavený nástroj, který sám o sobě ale vám ladit nebude úplně dokonale, ty staré nástroje takhle nefungují. Potom znát ten váš nástroj dobře, protože když vy znáte váš nástroj dobře a máte tu techniku, tak víte, jak ho doladit. To je důležité i proto, že různou hudbu a s různými ansámbly budete hrát na různou temperaturu. Protože my dneska hrajeme, nebo moderní ansámbly hrají v rovnoměrné temperatuře, kdy jsou laděné ve stejných kvintách, ale ve staré hudbě to takhle nefungovalo a těch možností, jak naladit klávesové nástroje, byla celá řada od středotonu, který se používal ve středověku, až po řadu dalších temperatur podle Kellnera, používá se někdy bachovské ladění, Werkmeister, Kirnberger, což byl Bachův žák a řada dalších. Řada z těch autorů měla několik systémů ladění dokonce. Když vlastně hrajete a střídáte ty různé systémy, tak vlastně během několika zkoušek s ansámblem se musíte dostat velmi rychle do toho ladění a musíte se naučit ten váš nástroj doladit. Protože jinak člověk přirozeně na neklávesový nástroj inklinuje k ladění přirozenému. Těch technik tedy, jak vás poslouchám, je hodně. Jak naladit ten nástroj, jak sladit se s tím orchestrem. Ono to vyžaduje asi určitou zkušenost, taky i nejenom toho hráče, ale vlastně zkušenost se sehráním celého toho orchestru. Hrál jste někdy na nějak zvlášť historicky vzácné flétně, která byla obtížná v tom sladění, v tom intonačním sladění? Zkoušel jste to někdy? Před lety jsem měl možnost vyzkoušet několik nástrojů ze sbírek Českého muzea hudby a v paměti mě tam utkvěla flétna d'amour, což je věc, která se dneska vlastně neužívá v tom hudebním provozu ani v té historicky poučené interpretaci. A to byl nástroj, který
byl náročný, protože byl nezvyklý i tou velikostí, i tím, že ty nástroje jsou staré a nejsou často připravené vlastně na to, aby se na ně hrálo. Jsou to primárně muzejní exponáty. Ale ten nástroj byl pro mě obtížný nejenom vlastně, co se týká vytváření zvuku, ale i tím, že já mám poměrně malé ruce, takže ty větší typy nástrojů jsou pro mě vlastně dost náročné, jenom tam vlastně poskládat ty ruce a hrát na ně delší dobu, abyste zvládala tu tenzi v dlaních nějakým způsobem kompenzovat. Těch lidí, kteří mě ovlivnili a kterým vděčím za mnoho, je hned několik. Tím prvním člověkem asi byla na Teplické konzervatoři Monika Štrajtová, což je hráčka na moderní flétnu, dcera vynikajícího fotografa Jindřicha Štrajta. A Monika Štrajtová, ta se specializuje na soudobou hudbu a ta mě dala hodně takovou svobodu myšlení v hudbě. To vlastně byla obrovská věc, že ona se ani jako nebála nám tu svobodu jako studentům poskytnout. Myslím si, že my jako její studenti tenkrát v době těch studií jsme to nedokázali úplně docenit a až mnohem později jsem si uvědomil, jaký to byl dar mimořádný z její strany. Potom nesporně Jana Semerádová, vynikající barokní flétnistka, u které jsem studoval na vysoké škole. Jana je vynikající interpretka, myslím si, že nebudu přehánět, když řeknu, že to je nejlepší česká hráčka na barokní flétnu, tak to byla interpretačně mimořádná škola. Ale důležité pro mě byly i workshopy a masterklasy u řady vynikajících hráčů a pedagogů zahraničních škol. Zejména u Ashleyho Solomona byly vynikající hodiny, u Petra Holzlaga, což je mimořádně inspirativní osobnost. Ale velice inspirativní osobností, která mě dala opravdu hodně, byla třeba Rebecca Stewart, což je vokalistka, zpěvačka, která se zaměřuje celoživotně na gregoriánský chorál a na renesanční polyfonii. U ní jsem se zabýval zpíváním renesanční polyfonie, naučil jsem se tam číst a zpívat z menzurální notace ze starých pramenů. A Rebecca mě dala strašně moc, co se týká nějaké představy zvuku. Práce se zvukem a práce se zvukem v konkrétním významu, když se dělají třeba hodně ty liturgické věci, tak vlastně pracujete třeba s tím mešním ordinariem nebo s motety v tom liturgickém provozu na místě, kde ta skladba má liturgicky fungovat. To mě vlastně obrovsky posunulo i v té barokní hudbě, že mě začaly mnohem hlouběji zajímat třeba dramaturgické vazby mezi těmi skladbami. V jakém prostoru, co se hraje, jaké jsou vazby mezi těmi autory například. Takže v tom vlastně mě obohatila Rebecca nejenom vokálně, v tom vokálním školení, ale i do způsobu, jak vlastně v hudbě myslet. Já se vrátím ještě k tomu Bachovi. Někde jsem četla, že když poslouchal Mendelssohn tu hudbu, tak řekl Das ist nicht Bach, das ist Meer. Jo, to není potůček, to je moře. Je to tak, že kdo pochopí tu Bachovou strukturu hudby, tak pak lépe vidí do těch dílen ostatních skladatelů, nebo ne? Jaký vy máte vztah k Bachově hudbě? Jsem milovníkem Bachovy hudby. Bachova hudba je v řadě případů vynikající, samozřejmě i v jeho tvorbě najdeme kusy, které jsou v uvozovkách trošku slabší. Není to vůbec špatně, protože ve chvíli, kdy na každou neděli píšete novou kantátu, musíte napsat obrovské množství hudby, čili v některých kantátách najdete i árie, u kterých si říkáte, že by opravdu nemusely být tak dlouhé, jaké jsou. Ty kvality, kterých obrovská spousta Bachových skladeb dosahuje, jsou mimořádné. A je pravda, že pokud se naučíte dobře hrát a dobře rozumět Bachově hudbě, tak vám to pomůže ve velké spoustě repertoáru. Úplně si ale nemyslím, že by to platilo úplně generálně, protože ta Evropa nebyla v tehdy tak propojená, jako je třeba dnes. A to Německo bylo samo poměrně specifickým kulturním regionem, nebo možná je lepší říct dvěma specifickými kulturními regiony, protože byl ten katolický jih a protestantský sever, které se nevyvíjely úplně stejně. Zároveň se tam poměrně silně promítala italská hudební tradice, u spousty dvorů působili italští hudebníci, na to si stěžuje ještě Leopold Mozart, že na spoustě důležitých pozic v německých zemích jsou italští hudebníci, ale byl tam výrazný vliv také francouzské hudební kultury, která zejména v 17. století se vyvíjela velice autonomně a byla poměrně silně vyhraněná proti tomu italskému vlivu, který se začíná promítat
na přelomu 17. a 18. století. V 18. století tam vlastně funguje taková ambivalence mezi dvěma tábory, mezi těmi, kdo prosazovali ten italský vliv a naopak mezi těmi, kdo chtěli držet tu v uvozovkách čistou francouzskou tradici. Říkám v uvozovkách čistou, protože jedním z tvůrců, nebo zásadním tvůrcem francouzské opery byl Jean-Baptiste Lully, který pocházel z Itálie, Jean-Baptiste Lully. A vy máte blíž, ale jak vás tak poslouchám, spíš k té francouzské škole. Je to těžká otázka, ale zamiloval jsem se tam do té melodiky, do té barevnosti a do nějakého řádu těch ornamentů. Ta francouzská kultura jako taková je mně velice blízká, je to vlastně jiný způsob myšlení nějaké té galantní společnosti, kdy i ta hudba vlastně tam má roli nejenom tu čistě poslechovou, ale i roli nějakého elementu, který dotváří tu atmosféru. Vždycky rád používám takový příměr, když se podíváte na obrazy těch francouzských malířů slavných, tak tam máte spoustu detailů, například vyšívání na brokátu. A je to vlastně detail, který je nepodstatný v tom celku, ale musí tam být. A stejně tak ta hudba je vlastně něčím, co není tím ústředním velmi často, ale to prostředí, kdyby existovalo bez toho elementu, tak nebude úplné. Často používáte ten termín ornament. Co si mám představit pod takovým pojmem hudební barokní ornament? V baroku je to vlastně termín velice široký, protože ornamentem může být jednak samozřejmě doplnění not, improvizované ve většině případů, i když u těch Francouzů je takové specifikum, že oni poměrně pečlivě vypisovali, měli i takový systém značek někteří z těch autorů, kde vlastně dávali najevo, jaký typ ornamentu tam má být, nicméně i tak je tam určitý prostor pro improvizaci. Ornamentem je ale třeba i typ artikulace svým způsobem a zejména v italské hudbě může být ornamentem i třeba vibrato, protože ta hudba stará se hraje primárně bez vibráta, ono to ani na ty staré nástroje nezní dobře. Kdybychom na ně hráli tím moderním vibrátem nebo v uvozovkách moderním, tak ty nástroje vlastně jednak neuladíte a jednak zvukově ta kvalita opravdu bude dost nevalná. Čili to vibráto se používá málo, ale například ve Vivaldiho koncertech můžete vibráto použít třeba na místo trilku a je to velmi zajímavá ozdoba. Francouzi mají specifický typ vibrování, kterému se říká flatement. A to je prstové vibráto, kdy to chvění v tónu vytvoříte nad tónovým otvorem zase. Takže tohle to všechno jsou vlastně ornamenty. Čím si vysvětlujete, že dnešní z mého pohledu nebývalý zájem o barokní hudbu je, protože řekněme, že na takových nějakých 200 let byla úplně zapomenutá a teď je to taková obroda barokní hudby. Není to třeba tím, že v dnešním zrychleném světě hledáme, řekněme, nějakou protiváhu, která nás dokáže sklidnit, která nás dokáže, řekněme, vyharmonizovat? Určitě to může být dobrý důvod pro řadu posluchačů, věřím tomu. Myslím si, že to zásadní je estetická krása a živost. To tvoří dohromady atraktivitu pro posluchače. Tam vlastně řada institucí a koncertních umělců se potýká s poklesem zájmu živých posluchačů po covidu. U staré hudby nic takového není. Tam prostě ta atraktivita zůstává a ti lidé přicházejí v nestenčené míře. Ještě je potřeba říct jednu důležitou věc, že ta barokní hudba se přestala hrát, protože až do začátku 19. století bylo běžné hrát novou hudbu. Nebylo normální, že by se hrála hudba, která je stará. Byla obrovská spousta repertoáru, která se zahrála jednou, dvakrát. Třeba korunovační opery. Teďko vlastně končí v těchto dnech krásná výstava v Národním muzeu baroku v Bavorsku a v Čechách, kde se připomíná korunovační opera, když byl korunován Karel VI. Se svojí manželkou na českého krále v roce 1723. Při té příležitosti se provedla Fuchsova korunovační opera Konstanza e Forteca a Zelenkova alegorická hra nebo melodrama De Santo Venceslao sub olea pacis et palma virtutis. A to byly věci, které se provedly při té příležitosti. A pak už se nehrály. A bylo to brané, že to je v pořádku, že to je normální. Byla spousta kantát ke jmeninám nebo k narozeninám vévodů, hrabat, mecenášů. A ti autoři, pokud věděli, že to je kvalitní hudba,
tak ji potom později zpracovali. Takže třeba sám Bach některé ty světské kantáty přepracoval jako duchovní hudbu, udělal to i Jan Dismas Zelenka, že vzal různé části třeba z toho oratoria nebo hry Sub Olea Pacis a zpracoval ze závěrečného sboru Vox Oriens, udělal první větu Te Deum například. Čili tomu dodávali nějakou nadčasovost v tom liturgickém rozměru, nicméně ta hudba zastarávala. Jako zastarává všechno, tak i tenkrát ta hudba zastarávala. Myslím si, že takovým zlomem bylo prosazení svobody umělecké tvorby, protože v baroku vlastně úplně nemůžeme hovořit o svobodě umělecké tvorby. Většina té tvorby, která vznikala, byla na společenské zadání. Nemusela to být nutně zakázka, přímo daná, tak jak to známe dneska, ale mohlo to být to společenské zadání, že vy víte, že pro tento okruh příležitostí potřebujete tento typ repertoáru a napíšete si ho, protože většina těch interpretů tehdy ovládala i kompoziční umění a komponovali si skladby často vlastně sami pro sebe. Když jsem zmiňoval toho Otetéra, tak on jako flétnista si ty věci primárně hrál sám. A nabízelo se to, že si vlastně doplníte sama ten repertoár. Stejně jako jste si vlastně připravila scénář k tomu našemu dnešnímu povídání, tak i ti hudebníci považovali za běžné, že si připravovali částečně ten svůj repertoár. Dnes my vlastně ty stránky máme výrazně rozdělené. Já hudbu nekomponuji, občas se mě na to někdo ptá a já vždycky na to odpovídám, že si myslím, že špatných skladatelů je dost na to, abych rozšiřoval jejich řady. A dává mě dost práce snažit se být dobrým interpretem, opravdu proniknout do těch skladeb a snažit se pokud možno vystihnout představu toho autora, jak asi to svoje dílo mohl zamýšlet. Teď nás puste do té kuchyně. Jak to vypadá, než pochopíte to dílo toho daného skladatele, abyste, řekněme se, naladil na jeho hudební myšlení, na kontext té doby a podobně? Co všechno pro to děláte? Přiznám se, že po těch letech už toho není třeba mnoho, ale přesto nějaký postup vlastně třeba při výběru repertoáru zachovávám pořád. Tím prvním, když si stavím repertoár sám, tak je, na jaký typ nástroje to budete hrát, samozřejmě, jaký typ ladění budete používat a v jakém prostoru budete hrát. Takže třeba pokud hraju v prostoru, který má velký dozvuk, tak je potřeba tam vybrat věci, které nebudou harmonicky tak mimořádně náročné, protože by se ta harmonie v tom výrazně překrývala. To vlastně píše například Johann Mattheson, že pokud hrajete v prostoru, který má velký dozvuk, musíte tam hrát hudbu, která není tak harmonicky hustá. Nestřídá se tam tak často harmonie, aby ta hudba v tom prostoru zněla dobře. Čili částečně tu volbu repertoáru může určovat i prostor. A co se týká pak toho vlastního nastudování skladeb, kde už jako nehraje tolik roli, na jaký nástroj to hrajete, tak tam se zabývám, vy jste řekla to hezké slovo kuchyně, já tomu říkám i svým studentům taková kuchyňská logika. Mnoho toho totiž prozradí způsob, jakým jsou poskládány noty, protože noty v zápisu nejsou náhodně. A je to zároveň důvod, proč v těch starých zápisech my nemáme téměř žádné provozovací poznámky například k artikulaci a k dynamice. Je tam toho, pokud vůbec něco, tak je toho většinou úplné minimum. A je to z toho důvodu, že ti hudebníci hráli ten jeden styl v drtivé většině a věděli prostě, jak ho hrát. Čili mojí snahou je vlastně vždycky proniknout do toho zápisu, do kterého ten autor rétoricky vtělil způsob, jakým já to mám číst. Čili jaké noty mají. Teď jsem se do toho trošku zamotal, přebíhají myšlenky. Jazyk. Jakou funkci ty noty mají? Co je zdvih? Odkud kam vedou fráze? Jakým způsobem prostě strukturovat ty noty jako takové? A to vám vlastně dá dohromady ty rétorické celky. Stejně jako když s někým mluvíte, nebo když přednášíte nějaký text, tak úplně stejně vlastně funguje ta hudba. A když postupujete tímto tím způsobem a znáte zákonitosti a pravidla toho zápisu, tak vlastně máte hotovo, jak retoricky tu hudbu provést, jako instrumentalista. Kdy jste vy osobně zažil naposled takovou barokní krásu, takovou, kde jste spatřoval i tu estetickou vizi, kdy jste si poslechl třeba nějaký koncert nebo byl na nějakém koncertu a měl z toho opravdu velmi silný estetický zážitek? No, naposledy jsem si mimořádně užil, když jsme hráli na Květnou neděli
v Brně s ansambl Inegal, Zelenkovo oratorium Il Serpent, tedy bronzo, bronzový had, což je významný starozákonní námět. Je to velké oratorium, které Zelenka napsal pro drážďanské jezuity v roce 1733. A je to jedna z jeho vůbec nejlepších skladeb, kde je ta ambivalence toho starozákonního trestajícího boha, který sesílá jedovaté hady na nevděčné Izraelity a pak se smiluje na přímluvu Mojžíše a dává možnost uzdravení. Tak to byla věc, kterou jsem si užil nejenom vlastně esteticky, hudebně, ale i tím dynamickým a hlubokým duchovním významem. A už se dostáváme do té vaší polohy duchovní. Vy jste také kaplanem vojenského špitálního řádu svatého Lazara jeruzalemského, kde se věnujete charitativní činnosti. Jak jste se k tomu řádu dostal? K řádu jsem se dostal přes paliativní péči, protože to je typ zdravotní a sociální práce, který mě byl blízký i z rodinných důvodů, kvůli dědečkovi, který vlastně zemřel na rakovinu. A když jsem se rozhodl, že bych chtěl tento směr péče podporovat, tak jsem narazil na ekumenický řád, který má tradici z dob křížových výprav, kdy lazariáni vedli špitál pro malomocné. A zaujala mě tam jednak ta služba, ta radikální spiritualita služby a jednak ten ekumenický rozměr, kdy vlastně v té charitativní práci se spojují křesťané různých konfesí. Udělali jsme benefiční koncert společně pro hospic Štrasburg, což je nejstarší hospic v Praze, lůžkový, a tím vlastně začala spolupráce, která v nějaké podobě trvá až do dnes. Říkáte, že to ekumenický řád, vy jste ale činný i v té starokatolické církvi. Co pro vás vlastně víra znamená? Máte pocit, že v dnešním světě plné válečných konfliktů teď je málo víry? A rozumím je tomu, že pro řadu lidí je složité ji hledat a rozpoznávat, protože je potřeba si upřímně přiznat, že ani my křesťané často úplně nejsme nápomocni tomu, aby naše okolí mohlo rozpoznávat to dobré, co skrze nás Bůh přináší. Je to velká výzva pro to, abychom zvažovali nad tím, jak působíme v té společnosti, jaké je to ovoce, řečeno biblickými slovy, které dáváme ochutnat tomu světu okolo nás. Působíte tou barokní muzikou nebo tou hudbou především taky na ty lidi? Četla jsem někdy, že píšete i duchovní texty k těm některým skladbám. Kde berete tu inspiraci? Jedna věc jsou přebásnění duchovních písní. Mám tam vlastně pro jeden kancionál jsem dělal několik přebásnění, kde vlastně ten text máte daný, ale pracujete s tím, aby ta česká varianta odpovídala jednak významově a zároveň, aby fungovala i na ten nápěv. Což není vlastně ta klasická básnická práce, ale musíte to podřídit tomu, aby se to dobře zpívalo a aby ideálně ty přízvuky vycházely. Co se týká mých vlastních textů, tak těch není mnoho a většinou je to spíš tak, že ta inspirace přichází nečekána, nezvána a ne vždycky se jí logicky podaří dotáhnout. Mám některé věci, které zůstaly nerozdělané, protože člověk prostě pak tu nit ztratil. Ukázalo se, že prostě třeba v tu formu je velmi složité dotáhnout. Začal jsem třeba dělat věnec sonetu v petrarkovské formě, v shakespearovské formě, na motivy křížové cesty, což se prostě ale ukázalo jako věc, která byla v té chvíli nad moje síly a je možné, že se k tomu někdy vrátím, nebo to vezmu úplně z jiné stránky. No a pak jsou prozaické texty, když si třeba připravuji občas kázání nebo píšu duchovní zamyšlení, tak máte nějaký text nebo nějaké téma, které si volíte, většinou to jsou, nebo velmi často to jsou věci, nad kterými sama nějakým způsobem rozmýšlíte, máte k ním nějaké myšlenky a rozhodně to není předkládání nějakých autoritativních názorů, k tomu jsem velmi daleko a myslím si, že my jako lidé bychom k tomu měli být velmi daleko v těch duchovních věcech, protože spousta věcí nám není zjevená a je mimo naše možnosti je poznat. Vždycky trošku tak z nadsázku říkám, že často mě nezbývá, než opovážlivě spoléhat na dary Ducha Svatého. Ta starokatolická církev, ona je to poměrně malá církev. Já jsem někde vyhledala, že to má snad 1700 členů jenom. Jaký je rozdíl mezi to církví a římskokatolickou? Kdybych to měl říct jednoduše, tak starokatolická církev je liberální katolickou alternativou. Je to církev, která původně vznikla na odmítnutí dogmat prvního vatikánského koncilu
ale během 20. a 21. století se i přes pokračující dialog vyvíjí a je to církev, která primárně chce ne se podbízet tomuto světu, jak je nám často vmetáno, že to tak je, ale být nablízku modernímu člověku. Skutečně poskytovat podporu lidem, kteří řeší problémy moderního světa, moderní společnosti a naslouchat i těm potřebám, aby ta církev nebyla odtržená od toho, co ti lidé potřebují, protože pak vlastně zatím je i ten úbytek, protože proč byste byla v církvi, které vlastně nerozumíte a která nerozumí vám. To je vlastně pak zatím je takový ten trend privátní církve, kdy řada lidí věří v Boha, ale nepotřebuje tu církev. Ale ta víra se má sdílet. Bible je vlastně plná toho sdílení. Kristus říká, kdekoliv jsou dva nebo tři ve jménu mém, tam já jsem přítomen. To je vlastně jedno z takových pojmenování toho té církve jako společenství nebo charakteristik církve jako společenství. V naší církvi například ordinujeme ženy do služby, kde jsme se rozhodli, že není důvod klást překážky vanutí Ducha Svatého, který sám dokáže velmi dobře posoudit, komu dává dary pro to, aby mohl duchovně působit, že nerozhoduje pohlaví k nějakému typu služby, ale skutečně to povolání a schopnosti. Významný rozdíl je vysluhování Eucharistie pod obojí způsobou, v tom vlastně navazujeme na trakvistickou tradici té české kališnické církve, kdy se všem bez rozdílů udílí přijímání i z kalicha. Takovým specifikem s eucharistickým stolem je i jeho ekumenická otevřenost. A do toho ta barokní hudba. Dá se říct, že ta barokní hudba vlastně na rozdíl od té renesance se opět jakoby k tomu Bohu navrací, že vede k jakési uctění a oslavě Boha v době baroka daleko víc než v tom minulém období. Třeba duchovní hudba 15. a začátku 16. století je pro mě spirituálně mimořádně silná. Třeba tvorba Heinricha Isáka, Josque Nadepré, Johannese Okechema, Gilles Benchoise, Guillaume Diffaye. To jsou skvosty duchovní hudby skutečně, na kterých obdivujete i hloubku víry těch autorů. I práci s tím prostorem, s vibrací, s rezonancí, kdy skutečně ta hudba organicky funguje v té liturgii. Myslím si, že třeba to 15. a začátek 16. století, to je vlastně pro mě vrchol v té spirituální rovině duchovní hudby, kdy to je jako standard. Ale když se na to podívám prismatem dnešního člověka, tak bych negeneralizoval, zatímco třeba pro mě určitě i ta hudba je prostředkem k modlitbě, ke chvále Boha, tak je to moje osobní cesta, pro mě to byl jeden z výrazných misijních prvků, který mě vlastně vedl k přemýšlení o víře. Když jsem hrál Bacha, zpíval další věci, třeba právě z té renesanční polyfonie, tak prostě cítíte z toho často i hloubku víry těch lidí. Pokud ji cítíte, vede vás to k přemýšlení nad tím, jak vlastně oni o tom byli hluboce přesvědčeni. Cítíte z toho, že oni nepochybovali o existenci Boha, ale pro řadu lidí ty prostředky budou jiné. A myslím si, že nejsou ve většině případů o nic méně pravdivější než třeba u mě ta hudba. A v tomhle tom je pro mě krásná ta současná doba tím bohatstvím konfesí a tím dialogem, který mezi mnoha církvemi probíhá, protože je obohacující. On nám totiž ukazuje ten dialog a ta bohatost, kolik možností vyznávání Boha je, kolik možností spirituálního prožitku máme. A my máme vlastně luxusní dobu v tomhle tom, že si můžeme vybrat to, v čem se můžeme cítit autenticky. Vidíte, zase jsme u té autenticity zpátky. Ne, aby nám to bylo pohodlné, to by bylo špatné, protože církev není, nebo neměla by být jenom o pohodlí, stejně tak jako cesta víry není vždycky jenom o pohodlí. Je o pravdivosti, abyste věděla, že se účastníte typu bohoslužeb, které opravdu vnitřně prožíváte naplno. A pro někoho je to liturgie s eucharistickou úctou, pro někoho je to naopak sdílení ve společenství. A pokud ten člověk se tam cítí autenticky a zároveň si přitom zachovává respekt k tomu, že každý z nás má jiné potřeby i v tom duchovním prožitku, tak si myslím, že to je úplně v pořádku. Co vás dělá šťastným? Moje skvělá rodina určitě na prvním místě. Práce, která má smysl, přináší nějaké hodnoty, ať už je to kniha, ať už je to edice, nebo ať už je to koncert, kterým předáte nějakou krásu, podělíte se o něco krásného v nějakém konkrétním okamžiku, v nějakém konkrétním prostoru s lidmi, kteří přišli ho s vámi sdílet.
někdy i jenom čas si stoupnout v horách nebo být v nějakém krásném historickém prostředí, umět se zastavit. I to je umění, které je hodně naplňující a které je hodně potřebné. A čím je potřebnější, tím méně se nám ho dostává. Jaké máte nejbližší plány tedy? Ať už pracovní, v oblasti charitativní, osobní? Tak teď v nejbližší době mě čeká několik publikací dokončit. Dodělávám nové vydání traktátu Žaka o Tetéra, doděláváme edici flétnového koncertu Viléma Blotka a dokončuji rukopis knihy o hradu a zámku v Bečově nad Teplou pro územní památkovou správu v Praze, kterou se snad zahajuje taky nějaká zajímavá spolupráce takových obšírnějších průvodců po historických památkách a potom ještě několik dalších věcí, na které není tolik času, kolik bych si přál, ale člověk hospodaří s časem, jak jen může. Říká hudební vědec Lukáš Vytlačil z Národního památkového ústavu. Moc děkuji za rozhovor a ať se vám daří ve všech vašich oblastech, které chcete. Moc vám děkuji za pozvání a přeji všechno dobré. Naschledanou.